Je to už více než půl roku, co v pražské zoologické zahradě přišla na svět mláďata tygra malajského. Návštěvníci teď konečně mohou malého Bulana a jeho sestru Vanitu pozorovat při dovádění také ve venkovním výběhu. Čekali jsme dlouho, protože tygřata se narodila do zimního období. Navíc ten systém přechodů z vnitřních do vnějších expozic je pro malá zvířata poměrně komplikovaný. Takže proto to téměř půlroční zdržení. Koťata se dnes živí převážně tuhou stravou, takže už spořádají v podstatě to samé, co jejich matka. A i když rostou jako z vody, na dovádění třeba v napuštěné nádrži jsou zatím malí. Jinak je ale venkovní výběh plně přizpůsoben jejich potřebám. Tygři jsou lesní zvířata, takže dnes ten výběh je opravdu bohatě zarostlý, i když mezi stromy a keři zůstávají travnaté palouky. Koťatům schválně nesekáme teď vysokou trávu, protože si v ní báječně hrají načíhanou. No a samozřejmě ten výběh také dostal různé vyvýšené pozorovatelny, které všechny kočky milují. Odchov tygra malajského je velmi vzácný. V Evropě se to doposud povedlo jen třem zoologickým zahradám, včetně té pražské. Ten chov tygrů malajských je extrémně obtížný. Jednak jich je v lidské péči velmi málo, vůbec je to kriticky ohrožený taxon, a jednak se velmi obtížně spojí samice a samci. Tam jak se je řada případů, kdy samec tu samici buď zabil doopravdy, nebo jak si to skončilo, jak si těsně předtím, než by ji jinak zabil. Takže jak si vytvořit ty páry je extrémně obtížné, dlouho to trvá. To se ale pražské zoologické zahradě podařilo. Obě mláďata se tu mají čilek světu. Péči o ně má plně v režii jejich matka. Možná už za rok se ale vedení zoologické zahrady bude rozhodovat, které z mláďat poputuje na nové místo. Kristýna Svobodová, Televize Praha.